O první adventní neděli odpoledne se uskutečnila ve společenském domě Reneta tradiční postupová taneční soutěž ve standardních a latinskoamerických tancích Hornický kahan. 42. ročníku oblíbené soutěže se zúčastnilo ve čtyřech kategoriích celkem 110 tanečních párů z celé České republiky. Zaplněnému sálu a především pak očím rozhodčích se všechny páry snažili předvést v co nejlepším světle, byť zvítězit nakonec může jen jeden. Vítězové v jednotlivých kategoriích sklízeli uznání a potlesk svých soupeřů i publika, složeného ve většině z rodinných příslušníků, přátel a fanoušků. Na zdárný průběh soutěže dohlížela vedle paní Milady Černé, legendy havířovského společenského tance, i Lenka Slavíková, vedoucí soutěže, a také žena, která v květnu 2012 statečně nasadila svůj život při hrdiném činu na základní škole Moravská a získala za tento čin cenu Michala Velíška. Spolu s nimi připravili organizátoři tanečního klubu Flodur Floduráček pro nejlepší taneční páry diplomy, poháry a medaile. Letošní, už tedy 42. ročník Hornického kahanu, byl dobrou propagací tanečního sportu, vydařil se a současně ukázal, že se stal nedílnou součástí rozvíjejících se tradic Havířova.